Dobrý den, mé jméno je Aleš Rohrer a chci se s vámi podělit o zkušenost ze společnosti Remax Deluxe, kde je realitním makléřem pan Lukáš Neumann. Kupovali jsme s manželkou nemovitost v Křepicích. Bylo to celkem takový komplikovanější, ale díky panu Neumannovi a jeho dlouholetým zkušenostem proběhlo všecko na výbornou. Druhá stránka je komunikace s panem Neumannem velice špičková. U nás se jednalo kolikrát o dlouhé telefonní hovory, víceméně až ve večerních hodinách, což jsem velice kvitoval, protože přece jenom pan Neumann taky má určitě nějakou pracovní dobu plus minus a u nás se to řešilo víceméně, až jsme se sešli s manželkou doma a řešili jsme další postup, co a jak, a to jsme se vždycky prostě telefonicky nebo e-mailem s panem Neumannem spojili, všecko jsme vyřešili a prodej díky tomu, nebo koupě z naší strany dopadla na výbornou. Domeček máme a jsme spokojení.